zejte do tohoto portálu, jo. Tak, a jinak, volný parcely, volný pozemky se můžete normálně. Takže, já se ještě provletím tady, to jsme dělali včera. Ale ono to vypadá trošku děsně. Jako takhle bez těch šedrů, ale jinak je to fakt superový. Tak, kočky tady mňoukají na pozadí. Takže, tady pak bude jeden výtah dolů, jeden bude nahoru. Tady byly ryby, nakonec se probugovaly i přes dvě skla, takže tam nejsou žádný. Tak, spawn už prošel, nebo ta kejvka už prošla docela velkou změnou. Možná jste viděli screeny na Instagramu, co jsem pár postnul. Tak, máme tady nějaký sloupy, jezírka zůstaly, něco tady zůstává, jo. Samozřejmě nestíhám všecko ještě do toho překládat a nastavovat ty pluginy a znova